přichází Tánička Benková z Prahy. Táničko, pojď za námi, vidím, že to bude dokonce s velkými kulisami. Jak řekla paní Helen Doron, jednu jsme vybrali, ale jenom proto, že jsme museli. Jinak jsou všichni vítězové. Takže absolutní vítězkou je Tánička Benková. Táničko, krok před. A Tánička Benková získává víkendový pobyt Akvalendu Moravia pro celou její rodinu.